Čau, můj Lutra sami, dneska je to další video z Minecraftu, kde budeme hrát Bedwars s Peterinem. Dneska bude Peterino na mě mluvit čínsky, já se strašně bojím, jak to dopadne, jako. Zkus na mě mluvit čínsky, já se jenom tak jako potřebuji připravit, jako. Ty jo, si pak nerozumím, ale jiný slovo. Byl dobrý, jako mohl být dobrý nápad to předtím jako si trošku nastudovat, ale já jsem se vůbec nestudoval, takže tak. This is not good. Ale pokud se ti dnešní video bude líbit, tak jsem samozřejmě hoď like, taky odběr zvonečkem, aby vám neušel žádná další videa. A jo, jdeme na dnešní video. Jo, připravit. Psychicky jsem se připravil, jo. Peterino, já tím se nerozumím, jak jo. Já jdu si koupit armor. Zkus mě to naučit, jako třeba, když mi něco ukážeš a ukážeš mi, jak čínsky. Co to je? Gozo, ok. A se jdu vystavět tam. Já se hej, jsou dobré moje skilly. Co? Nějak mi to ukáž prostě. Jo, postel, no. Jo, aha, zničíme, okej. Okay. Jo, takže jdeme někam jako vytrajard, prostě půjdeme někomu zničit postel, jo, chápu. Já se ještě rychle koupit meč, nic. Co? Já se, což já ráno znovu asi viděl jsem. Ty jsi rozbil postel? Mám to za. Ne, oni nám rozbili, už chápu tady ty sloky, Že jdou na. Já jdu na nějaký tým. Počkat, dobrý, já jsem taky, jo. Dobrý. Počkat, jdu na mě nějaký tým. Dobrý, chci to sem. Ne. Ach jo. Řekneme ti nějaké základní slovo. Jo, řekneme nějaký základní. Chuang je postel, jak si já okay. Pochopil. To jsem pochopil. Fangkwe je blok. Fangkwe. To je tak složitý, tam je v Česku jenom blok. Týden je nepřítel. Skoro jako týden, nebo nevím, co mi to připomíná, tak je jo, nepřítel. Můžeš to takhle chápat. Já vždycky jako nějaký slovo dám pod nějaký český. Jiu Ming je pomoc. Já si to ještě jdu napsat, jo. Ale napíš to svýma jako českýma slovama. Jako čumi, jako č-u-m-i. No, ok, čau. Ačkat, jeden iron, jdu si dělat meč a jdu si tady dělat ještě nějaký armor. Chceš meč? Ne? Yes, okej. Okay. Mohl jsem mu ani ukázat, jako kývat jako nahoru nebo dolů. Big brain. Hej, na nás jde nějaký tým, na nás jdou růžový, pojď. Já budu tady dole a budu to chránit. Okej, okay, pora. Asi ga? Já nevím, co to je, ale. Hej, proč mi to ne, mě to nepostavilo? Dík. Počkej, jdou na nás. Dík za armor. Oni jdou z vrchu. Klasika, strategie. Dělej. Jo. Ne, ach. Pozor, oni jdou na nás. Ne. Čumi? Já budu taky mluvit tady. Čumi, já tady vybojuju rukou. Dělej. Tyjo, ne. Dobrý, tak teďko musíme být trošku více tryhardy, jo, musíme. Teď už musíme dát fakt ven, teďko už fakt jsme, hej, to je dobrá mapa, tuhle asi znám. Pojďme co nejrychleji tryhard, takže já obstavím postel a ty půjdeš se vystavit na střed. Či nechceš meč? Na střed? Bium? Se Bium před ním říkal halo. No. Okej, moc kývat. Tak jo, já se tady rychle jdu obstavit, Yes, ty jsi rozbil tady postel, krása. Jdou na. Mám pomoc? Čumi? Pojďme. Ok, já ti dopomám. Hej, já tady obráním tu postel nejvíce, to prostě nikdo nezničí vůbec. Já tady obráním ani sklem, železnýma blokama, ani tohle nikdo nezničí. Dík za 6 zlata, já nevím, co za to mám koupit. Mám koupit ten drčesko? Pojďme. Ne. Jdu na nás? Čumi? What? Ty jsi zůstal jako do středu k vesničanům? A jdu na nás. Okay. Ne, kámo, ne. Ale máme hodně dobrou post... Ne, dobrý, nemáme, no tak to je pro... Já se mě zranu, já tak dobře obránil a... Já to tak pokazím.
Čo? No. Hej, ale já jsem to tak strašně dobře odstavoval, úplně jsem si tam schoval ještě bloky a teďko... To docela zabolí. Hej, ej, co je ano a co ne? Já jsem to ještě furt nepochopil. Ano je ho. Ho? Ne je bu. Co tady zapíšu? Hej, nejvíc vtipný, že ty to jako bude, bys mi musel ani smát, jak, jak to píšu. Ještě ti řeknu jedno slovo, že jsou suroviny, materiály nebo itemy, které ti nabízí. Tak já jdu rychle na bronz a pojďme zase tu stejnou strategii jak minule. Ty půjdeš na střed, já půjdu, vystavím rychle tady postel. A já ti ještě udělám armor. Tady máš armor? Oh, tak, já se jdu koupit nějaký ty bloky, aby jsme mohli rychle obstavit tady postel. Jdu na nás? Ne, na to, to bys musel říkat čumí. Týžen? Čumí? Co to je? Jaký dobrý, kámo, dělá ze mě pr... Ne. Oh, no. Oh, oni mají dobrý meč, oh, ale... No. Ne, dělá ze mě srandu! Ne. Takhle vidět, tak jak jsem noob v Bed Warsu. Okay. Mám všechny slova mám teda v poznámkách, teď mo, pojďme rozdrtit celý tady ten Bed Wars. Tak jo, zase stejná strategie, jo. Jdi dát armor. Týžen. O, já si dělat bloky, jestli chceš bloky, tak klidně můžu ti dát, ale já se je využiju na postel. Týden. Ale čumí, že? Ne, já jsem spadl, já jsem mě srandu, ne. Týžen. Ne! Ještě nám nezničil postel, doufám. Ne! Já jdu rozdrtit kombíčko! Pojď, do vojdu! Pojď do vojdu! No! Fakt, ty se ještě hežíš? Já jdu sledovat Peterina. Teď si můžeš vám povídat sám se sebou čínsky, ty. Je to ty, dobře. Knockback tyčku měl, pojď se pořádně připravit, tady je nějaký tým. Tady ničím ani bloky, tady jde ani na bloky, pojď! Dobrý, pora. Pojď! Dobře, ta tyčka je fakt dobrá, ale kámo, to je dobrý. Pojď a zkusuj využít tu tyčku. Okay. Pojď, dobře, jsem trošku zalagovaný, ale okej, okay, teď už v pohodě. Zboj, pojď, ne! Ne. Takže pokud se ti dnešní video líbilo, tak jsem samozřejmě hodil like, taky odběr zvonečkem. Nic krásně u dalšího videa, čus. Ahoj, 要生气，我真的。